Ahoj všichni, v dnešním videu budeme putovat Bulharskem, ale jelikož jsme chytli zrovna špatné počasí, tak nám to dost nabouralo naše plány, ale i tak se pojďte podívat. Ahoj, my jsme Teres a Peťa, jsme manželský pár a rozhodli jsme se na nějaký čas vyměnit náš dům za život na čtyřech kolech. Pro někoho možná bláznivý plán, ale pro nás uskutečněný sen. Po půl roce tvrdé práce jsme své pomocí stvořili náš druhý domov, který jsme si vymazlili tak, aby žití v něm byl nevšední zážitek. Je to dobrodružná cesta, kde každý den zažíváme něco nového. A vy u toho můžete být s námi. Tak už nám zbývá asi jenom půl hodiny do Bulharska. Takže opouštíme Turecko. Vůbec se nám nechce, jsme si tady tak zvykli. Je to jak včera, kdy si vzpomínáme na ten první den, kdy jsme přejeli hranice s Tureckem a měli jsme z toho tak smíšený pocit, že jsme vlastně chtěli utíct. Bylo to takový docela divoký, ale stalo se toho tolik krásného, že je mi fakt líto, že tu zemi už opouštíme, protože je prostě úžasná a já doufám, že se sem co nejdřív vrátíme, že budeme mít tu možnost se ještě podívat. Hlavně, strašně moc si to přeju. Lidi jsou úžasní. Lidi. To je zajímavé to nadnímávat zase vidět ty lidi, jakým stylem se k sobě chovají, že často si pomáhají a to fakt jako nezjištně, je to taky hodně zajímavý. Teďka se nám stalo to, že jsme stáli na silnici a teďka vedle nás jel nákladák a byla to taková komplikovaná situace, my jsme tam stáli, chtěli jsme vyjet a přišel za náma pán a sklopil nám tam zrcátko a pak nám vzal zase zpátky, což se může dít i u nás, ale že tam je určitá ohleduplnost k ostatním a že prostě si pomáhají i přes to, že se třeba vůbec neznají. To mě přišlo docela zajímavé. Tak my máváme téhle zemi, ještě si tady vychutnáváme poslední minuty a bude nás čekat další hraniční přechod a tentokrát s Bulharskem. Tak uvidíme, co tam objevíme. Tak tohleto bych teda vůbec nečekala, že nás tady čeká. Tyjo, tak na tom minulý přejezdu byl takovej epesní přechod a tady to? Tak to bylo rychlý, jenom si nás zase vyfotili, dostali jsme razítka do pasu a teďka ještě Peťa musí projít kontrolou auta s technickou a zelenou kartou a tak snad to bude dobrý. Každopádně tady už čekají nějaký další auta. Co pak? Ale teda jsem zklamaná, já jsem čekala nějaký epesní, úplně úžasný přejezd jako minule, protože ten byl fakt úžasný, ale teda tady to teda trošku zklamání. Tak uvidíme no, potom jaká bude bulharská strana a bylo to teda jako nějaký extra rychlý, to jsme vůbec nečekali. A je to tady takový ošuntilý, takový starý, divný. A Peťa čeká tamhle, tak snad to bude rychlý. A tamhle střeží prostor vojáci, je jich tady fakt hodně, tady z té severní části je teda fakt jako na každém trochu spoustu. A je to takový zvláštní pocit, nebo jsou tady značky, které ukazují pozor tanky. Takový zvláštní pocit, hodně zvláštní. Když dostaneš moc, strašně já ty zneužiješ. A tady ten byl v pohodě. Jo, tak je v pohodě. Já už jsem si chtěla říct, bacha na koberečky, tam zase nepošlapou. Strašně nadřazený. Tak jsme tady, Peťo. Tak jsme oficiálně v Evropě. Tak, jsme zpátky. V Evropské unii je to docela jako příjemný pocit, musím říct. Ale když jsem viděla ty nápisy, tak to si asi zase nepřečtem nic moc. To vypadá to tak. No, co jsem chtěl říct, že když jsme odpouštěli Turecko, tak mě překvapilo, že on po mně chtěl peníze. Chtěl 5 lir, což je 7 korun asi, jo. Já jsem se ptal jako za co, jako proč 7 lir, jako proč? A on nevím, mám to v systému. Takový docela zajímavý. A pak mě tam něco říkal, ale to vůbec nevím, co to bylo. A takže vlastně jako vůbec netuším, za co jsme platili 5
ale platili jsme. Pak jsme jeli dál, jeli jsme na bulharskou stranu, to bylo celkem v pohodě, tam to vzali, že to už je Evropa a Evropská unie, takže tady už se to tolik neřeší. A zase, že tím, že to je kemper, tak je to takový snažší, že se to zase tak neprocházej, tak to tak jako občíhnul, teď se mě ptal jako kam jdeš. Takový to, kam jdeš? Si říkám, to je... Domů jedu. Tak jako kdybych musel jít cokoliv, tak je to úplně jedno, ne? Každopádně tady to byl asi takový poslední přejezd, kde by oficiálně měli být nějaký celníci, nebo celníci. A nějaká jako případná kontrola, protože v jiných zemích jsme jenom jakoby projeli a nic vlastně po nás nechtěli. Maximálně si opisovali SPZ-ku, ale to bylo všechno. Takže to je poslední přechod, pak už to budeme frčet vždycky přes, bez žádných asi. A teď už asi, no, bez žádných. Kontrol. Každopádně si zase budeme se zvyknout na novou zemi, už jsme si zase zvykli na Turecko, už jsme si zvyknuli na vězi, na tam benzínky, na obchody, na ceny. Teďka se zase budeme muset učit znova. Vždycky přejezd do nový země, takový jsem si to naučil nejdřív, jako jak ty lidi jako fungují na těch silnicích, co je vlastně, co se smí, co se nesmí. V Turecku se smí všechno, i když se to samozřejmě nesmí, ale smí. Bylo to fajn, bylo to skvělý, protože jsme si zastavili, kde jsme chtěli. Kopírovali jsme styly Turku a bylo to skvělý. A teď se vrátíme zpátky domů, už to tak skvělý nebude. Ne, to neříkej, já se těším. První dojmy jsou zatím takový, že říkáme, že se chceme vrátit do Turecka. Že se nám tak jako už teď tejská. A že nám to tady vlastně přijde takový už jako u nás, že už to není takovej ten jako rozdíl, takovej ten wow. A ty silnice, co jsme přijeli, tak hnedka úplně jako šílený, úplně jsme si říkali, tyjo, kam jsme to dostali. A zítra nás čekají takové ty věci, jako zařídit si dálniční známku, protože tady je potřeba, a takový další srandy, ale to až zítra. Byli jsme, já nevím, na nočku a potkali jsme už asi 4 policijní auta, z toho dvě kontrolovali a ta poslední nás teďka zastavila a naštěstí chtěli jenom kouknout dozadu, jestli náhodou asi něco nepřevážíme nebo někoho. Což je zajímavé, že vlastně jako na hranicích se to hlídá a pak ještě policajti ještě jako jednou hlídají. Každopádně to bylo v pohodě. Ale zase zajímavé to, že jsme přijeli do Evropy se kontroly. Tak. Ale jo, tak musí to být, musí se hlídat. A my jedeme dál. Tak jsme v Bulharsku asi opravdu ani ne hodinu a už máme druhou hlídku za sebou. Teďka nás kontrolovali stejně a já jsem se jich ptal, co hledají. A oni že hledají migranty. A tak jsem říkal, syrský? Jo. Takže hledají syrský migranty, což je zajímavý. A tady byli voják. No, protože, jak jsem říkal, na hranicích to kontrolovali. Kontrolovali to policajti, jedny před chvíli, teďka kontrolují po druhý. A mají to fakt takový zaštosovaný tady, že jako člověk neprojede a fakt to jako hlídají, což... Ani myška jim neunikne. Ale nepotivo se úplně jako pozorně, on se tam klidně mohl schovat. Ale kdyby jsme převáželi jednoho, tak by se schoval. U nás by se jeden schoval. No to nevíš, kolikrát se ještě čeká. Takže dvě zatím. Takže dvě. Dobré ráno. Dobré ráno. My jsme dneska spali ve městě Burgas. Měli jsme v plánu spát na jednom takovém nádherném místě, pláže. Akorát se nám to nepovedlo, protože tady začalo stavět hotely, je to všechno tady obestavěný, rozestavěný a vůbec tam nevede silnice. Takže jsme to kempli pak už večer u jednoho a teď nás zrovna chytli policajti. No tak teďka zrovna máme hlídku, super. Hledaj Syřany. Tady to bude ještě asi zajímavý, koukám. No, to už je třetí hlídka, co nás zastavila. V podstatě jako za krátkých psek a hledají asi migranty. Vždycky se kouknou dovnitř, kouknou si náhodou, není nějaký Syřan tam. Což je dobře, že to hlídají, ale přijde mi zvláštní, že to hlídají až tak hodně. Ale tak. Tak jdem.
Tak, pořídili jsme další známku. Jo, protože jsme zjistili, že tady v Bulharsku je poměrně hodně dálnic a silnic první třídy spoplatněných, takže jsme si říkali, že nám asi nezbyde nic jiného, takže jsme si koupili elektronickou dálničku. Mají tady na 7 dní, což tak nějak asi nám bude stačit, budeme doufat, že jako pak když tak někde zakempíme na jednom místě. A stálo nás to 146 korun, takže to ještě jako docela jde, než abychom se tady nějak motali a zase chceme docela ušetřit i čas a nehutovat auto po nějakých hrozných cestách, protože tady mají taky docela špatný takový ty jako vedlejší, takže jsme si říkali, že si to koupíme a je to úplně v pohodě. Takže to máme a teďka už budeme za chviličku na tom místě, já už se na to moc těším. Doufám, že to bude jako hezký, protože ty fotky vypadaly fakt krásně. Jsme ve městě Burgas a jdeme se podívat na takové solné bazénky. Takže se to jdeme omrknout, podíváme se, jak to tady vypadá a pofrčíme zase asi dál. Každopádně jenom jsem chtěla říct, že jsme přijeli k moři, k pláži a strašně tady fouká, ale jako fakt hodně vůbec. Jako jediné, co se tady dá dělat, jsou vodní sporty. Takže se podíváme a půjdeme se zase zpátky. Tak jsme se přiblížili k těm jezerům, kde by měli těžit sůl. Každopádně teda většina z nich je tady vyschlej. Nevím, jestli tady vlastně vůbec jako můžeme bejt, ale doufáme a věříme, že jo, protože jsme viděli fotky, že se tady lidi v tom normálně koupou. A měli by tady bejt nádherný růžový až červený plochy vodní. Nikdo tady není. Jsme tady sami. Čekali jsme od toho asi více, takže za nás tohle můžete vynechat. Teď jsme vyjeli na silnici, která je spoplatněná, takže jsme rádi, že jsme si koupili tu dálničku. Každopádně teda vůbec nechápem, proč zrovna takováhle silnice, která je teda úplně šílený tankodrom. Je právě přijde zajímavý tady v Bulharsku, že přijeli jsme sem a ty silnice jsou tady strašný. Jsou. My jsme najeli na nějakou asi trošičku vedlejší, ale spoplatněnou. Vedle byla trošku lepší, ale tam nás to nevedlo, takže nevím, jestli by to byla lepší cesta. Ale každopádně prostě takováhle šílená silnice je spoplatněná. Mně přijde zajímavý to, že vlastně mají spoplatněné silnice, ale nejsou hezký, že jo. Třeba v Turecku tam prostě byly 3-4 proudovky neplacený a byly krásný. A tady to je jinak. Tak mě fascinuje, že to tady mají spoplatněné. Bulharsko je fakt přeborník na špatné silnice. Ty jsou špatné silnice, jenže si zničíte auto, ale oni vám tam hodí ještě retarder, takový ten velký. To fascinuje. To je jak naše volněčka nějaká, prostě děs. Teď tady vedeme takovou debatu, kdy je tady jenom teďka po jiný silnici, snažili jsme se napojit nějakou lepší, ona chvíli lepší byla, ale pak se stejně stala špatnou. A často se tady objevou značky zákaz povozu, což u nás se už nevyskytuje, protože u nás prostě povozy nejsou, tady ještě jsou. A co mi přijde zajímavé, že vlastně jako ty povozy, jelikož tady jsou často ty placené silnice, které vypadají jak nějaký polňačky naše. Absolutně. Jo, a určitě po nich jezdí, tak jsme tady jako debatovali nad tím, jestli musí mít povoz dálniční známku. Jako že by koněmi nalepili na zadek dálničku. Tak, jako že je to jaký zvláštní potřeba. Přijde to zajímavý. Tak pokud víte, tak nám to tam napište. Jo, nás to fakt zajímá. Fakt teďka vedeme jako žavou debatu a docela jako jsme se nad tím zamýšleli. Jak to ty povozy vlastně jako musí mít, no? Tak, každopádně my teďka jedeme na jedno místo, které by mohlo být zajímavé. Je to unikátní místo, který je výjimečný v tom, že se nachází tady v Bulharsku a ve Španělsku. A jedná se o takzvaný kamenný les. Šli jsme jedno bydlíkové místo a už jak včera, tak dneska to vede někam tyjo, do hlubiny nevím čeho. Každopádně ta cesta je fakt šílená. Ono to nevypadá na tom mobilu tak hrozně. Ale teda jako tam se fakt člověku nechce, úplně jako s dodávkou. Tak nějak takhle to vypadá, když
se rozhodnete v Bulharsku najít nějaký bydlíkový místo. Cestou jsme až skoro náhodou narazili u města Varna na tenhle kamenný les, který je opravdu raritou. Jmenuje se Pobyty Kamany a jsou zařazeno do seznamu UNESCO. Tato pouštní krajina je plná přirozeně se vyskytujících dutých sloupcovitých skalních útvarů, které opravdu vypadají jako pozůstatky prastarého lesa postaveného z kameny. Jak toto celé vzniklo, je opravdu záhadou a není na to potvrzená žádná jednotná teorie. Vstup tak vysoký není, takže určitě udělejte zastávku. Dneska máme západ slunce z auta a je hrozně krásně. Tak si budeme dneska užívat takhle z auta, veď. Dobré ráno. Dobré ráno. My jsme si přistali, parkujeme tady. Je asi teďka 6:30, ani ne, 6:45. A ozýváme se po pár dnech a máme teďka v plánu se podívat do jedné jeskyně. A máme v plánu tam bejt sami. Slyšeli jsme, že když přijdem před vstupem, anebo po, že bychom nemuseli platit. Tak jsme si chtěli přivstat a projít si to. Hleděli to na Google, tak proč ne. Ale jsem na to zvědavá, protože to má být taky jedno nádherné místo. A říkali jsme si, že s východem slunce to bude úplně pecka. Tak jo, my šmajdáme a ozveme se vám z místa. Jeskyně Devatažka se nachází 18 km od Loveče. Je známá jako Oknatá pro 7 různě velkých otvorů ve skále, kterými proniká sluneční svit. Patří mezi jeskyní naleziště s nejbohatšími artefakty z neolitu, 6 až 4 tisíce let před naším letopočtem. Vchod do jeskyně je 35 metrů široký a 30 metrů vysoký. Nyní je domovem pro několik tisícovek netopírů. Jsme rádi, že jsme si to mohli v klidu prohlédnout a užít si tu ranní atmosféru sami. Tohle místo taky určitě doporučujeme. To je obrovský. A úplně ty ve skále ty díry jsou fakt ale krásný, úplně úžasný. Wow. Hrozně monumentální, viď? Aha. A hlavně mě se líbí, jak tady křičejí ty netopíři. Tak, v nějaký prehistorický době. A ještě jsem taková mírně ospala. Tak je to vtipný. To jo. A hlavně je to strašně velký.
tak jsme si to prošli a my jsme tam byli jenom chviličku. Každopádně byli jsme tam sami, což je úplně super, protože takovýhle místo si chcete prozkoumávat sami. A jinak je to prý masovka a je tam těch lidí poměrně dost. No. A je to tam nádherný, je to fakt jako jak z prehistorického období, kdy vlastně jako fakt čekáte, že tam na vás někde vyběhne nějaký dinosaurus. A jsou tam různý takové díry, takový tunely, ve kterých se třeba mohl nacházet medvěd nebo něco takového. Tak je to takový zvláštní pocit, že vlastně člověk neví, co tam může být v těch dírách. Každopádně tady asi nebude, když je to taková masovka. A jinak je to moc hezký, jakože v každou chvíli vypadá, že to spadne, je to tam strašně obrovský, vysoký. Absolutně. A určitě doporučujem se tam podívat, pokud tady budete. Je to docela nedaleko Sofie. Přijdete semka na parkoviště, je to 5 minut cesty, takže kousíček a je to tady fakt hezký. My jsme teďka po debatě řešili, co máme dělat, protože jsme koukali na počasí. A tady v Bulharsku má dneska začít pršet a má tady pršet celých následujících 10 dní. Ano, ono těžko říct, ono to počasí je vždycky takový nějaký, takže pokud dneska hlásí, že 10 dní bude pršet, tak zítra to bude třeba úplně jinak. Ale problém je v tom, že my musíme dolů 3,5 hodiny, možná 4, a pak se zase nahoru bude 24 hodiny, což je celku docela velká zajišťka, ale chtěli jsme to vidět, protože tam dole sídlí, nebo sídlila i Baba Vanga, jsou tam termální lázně, přístupný, je to všechno zdarma, takže to úplně super, to bychom se tam chtěli podívat. A máme tam i jeden výšlap, který bychom si chtěli absolvovat, ale problém je v tom, že ty si nejsme jistý, jestli tam vůbec chceme, protože by to třeba mohla být zbytečná zajišťka. A ty silnice jsou tady fakt šílený. To jako si říkáme, to jo, Bulharsko už nikdy víc. Ne, než by to tady nebylo hezký, ale teda na zničení dodávky jako ideální. A ještě se za ně nechají zaplatit. To je asi nejhorší snad, jako co jsme zažili. Kromě Albánie, ale tam se to dalo nějak pochopit. Jako některé silnice můžeme přirovnat fakt nějaký polňačce. A fakt jako díry, fakt splácaný. A ještě tam mají plaketku, že tady musíte platit, což mě přijde úplně. Takže my teď třeba dáme plány, co teda s tím dál. No, takže to musíme vymyslet a dáme vidět. Tak jsme se rozhodli, že to riskneme a vyjeli jsme, čeká nás teda ještě asi 4 hodiny cesty na tu nejjižnější část, na ten nejjižnější bod. A budeme doufat, že se to počasí změní, anebo že tam vždycky bude nějaká díra mezi tím pršením. Každopádně teďka ještě chceme Alkíkem něco nabít a využít poslední sluníčko, jak svítí, tak uvidíme. Aby jsme dopili naplno. Dneska jsem si všimnul, že bude špatný počasí 10 dní, takže si musíme dát pozor na to, aby jsme dobili. A nestalo se to, co minule. A nestalo se to, že budeme být vybito a pak zjistíme, že bude hnusně. Takže jsme to absolutně neřešili, ono už potom to člověk neřeší, protože v tom létě nebo když je prostě sluníčko, tak to člověk přestane řešit, přestane na to koukat, protože prostě to stíhá dobíjet. A pak když začne pršet, tak může být problém. Takže myslíme na to. Jo, takže teďka nás čeká 4 hodiny cesty. To by bylo pro dnešní video všechno. A příště se můžete těšit na náš asi největší zážitek z Bulharska. A to přírodní termální prameny, kde jsme byli také několik dní a moc se nám tam líbilo. Takže si to určitě nenechte ujít. My se na vás budeme těšit opět příští neděli, mějte se zatím hezky a ahoj!